já vás poprosím takzvanou zdravou vědu. A když někde budete přítomně střelbě dělat, máte dvě možnosti, jak se chovat. První možnost doporučuji zejména dětem a těm citlivějším z vás. Kopíte vaše ukazováčky a krotivými pohyby je zasouváte do prostřed hlavy. Jednoznačně slibit, že vaše uši nebudou poškozeny díky výstřelům z jakéhokoliv těla. Velmi užít, musíte vytvořit výraz inteligentního dělostřelce. Spočívá v tom, že otevřete ústa. Víc otevřete ústa, budete tady vypadat asi takto. Není to nesmysl, je to proto, nebo variantu číslo 2. Ten pes je zvyklý na rampáč. Jo, je. Protože jestli ne, tak to nezávěří. Pozor! Na závěr se dělo, jak jsem říkal, na začátku znovu vybírá a mohli bychom nabíjet znovu. My to dělat nebudeme, protože chceme, abyste slyšeli ještě také hudbu, která bude doprovázet vaše následující vystoupení. Takže nikam neodcházejte, my to dělo jenom přesuneme tam, kde bylo. Budeme pokračovat zase jiným způsobem. Oh,
Ah!
Tak znova, tleskáme, my se kladíme.